Čete, vím, jdu se podívat na ten Battle Pass, takže. První skin je teda Mandalorian, jak bylo líklý, OK. To se vědělo, že jo. Tak, pak tady jsou nějaký sračky. Tak, pak jeho glider, kaš. OK, jak ten obří, jak se mě. Tak, pak nějaký wrap, jasně. OK. Tak blink. V-Bucksu, V-Bucksu asi bude stejně jak vždycky, že? Tak, pak skin, ukáž. OK. Ale teda ugly skin. Oni, ty skiny mají strašně moc stylu, ale na ty styly se asi nedá podívat nějak. Splň nějaký challenge, tak. OK, emote, ukáž. OK, to je dobrý. Pickaxe. Moc velký, glider. OK. Hej, aha, tady je nějaký jiný styl. Je v modrém, ale ten skin je pořád nosnej stejně. OK, tady je free pickaxe. To nechápu, co je tohle za pickaxe, to je prostě zbraň. A má na sobě lívance to, co je za pickaxe, WTF. Pak je tady ten skin. To jsou prostě místo hlavy lívance. OK, dál. Glider. Kaš. A já to půjde jenom s ním udělat, že? A já to půjde udělat jenom s ním, OK. Tak. Hej, pak nějaký styl na něj. Tak, co tam je dál? OK, pickaxe půjdou udělat? Ne, asi nepůjde udělat jako jeden pickaxe, jak bylo v té season třeba, co to bylo. Tam byla většina těch pickaxů v tom battle passu, že jste měli duální a pak s ním ještě šel udělat ten solo pickaxe. Tak. OK. Tak tohle je taky odporný skin. Holy shit, to co je za skiny? Okay, to bude glider jenom k ní, jasně. Okay, pickaxe. To je nějaký malej, ne? To má asi do jedné ruky jenom. OK, reactive hair. OK. Další styl nějaký. Hej, pickaxe. To je docela v pohodě už. Docela v pohodě, co je tohle? Jo, aha, ono jakoby, jo. Zakely prostě budeš mít jako co to je, budeš žralok prostě. OK. Další skin. OK, trail. V pohodě. Tohle je dobrý skin, tenhle skin se mi líbí docela. Ten má i zajímavý styly. Sice je trošičku větší, ale možná by mohl být v pohodě. OK, tady jsou pickaxe, ale to jsou zase... Kámo, prostě není žádný solo pickaxe, prostě jsou všechno posraný dual pickaxe, kámo, jsou nejhorší pickaxe ležit. Kámo, jak se takhle může změnit, no. Dobrý skin, to je built-in emote, OK. To co je tohle? OK, tohle bude, ale to, tohle bude dobrý ten glider, na to můžeš stát. Asi nejspíš. Tenhle skin, tohle je pok skin jak svině. Ale má strašně moc stylu, tohle je dobrý skin. Tohle je jako asi leží nejlepší skin z celého battle passu. Hej, pickaxe je od ní. Proč zase dual, kámo? OK, emote. Jo. Tohle je sick jak svině, ale i tenhle skin je dobrý. Myslím, že mají dobrý styly. Myslím, že má dobrý styl. OK, další. Jo, pak je tady ten gladiátor. To já nevím, no prostě nic moc. Nic moc skin. Vlastně s maskou. Kaš? Jo, to jsou zase prostě dual pickaxy, holy shit, kámo. Že na to mrdám na dual pickaxy. Tak, pak tady je miliarda edit stylu na něj. OK, s helmou. Zapálená helma, brnění. Už plnej. OK, co je tohle? To co je? OK. E-Bucksy, pak je tady Yoda na stovce. OK, on, ty ho nemáš na zadech, on za to bude, jako bude prostě takhle levitovat, jo? OK. A pak nějaký zase styly na tohoto. Mně se říká, že se nedá jak dřív, proč se
že to tady dřív, jak dřív neukazuje ty styly těch postav. Se chci podívat na ty všechny styly, kámo. To je úplně trash. Ok, tady ještě nějaký styl na tuhle týpku. To je pak za change, ne? Tohle asi. Ok. Jo, tohle je dobrý, jak se ně. Tenhle skin je dobrý, škoda, že je tak moc velký. Jo, tady tenhle. Máte nějaký dance? Okay. Tohle je dobrý jak svině, taky tenhle styl. Pak je tady ještě tenhle styl. Barevnej. Taky god. A já tady je úplnej ten. OK. Tady jsou otazníky, tady nevím, co bude. Jsou otazníky, OK. Tak, já chci Battle Pass, ale samozřejmě na Code Boost Band, jo? Tak. Ten je v shopu. Nebo vlastně tady se dá koupit. Jo, tady. Let's go. Jak to mám udělat, čete? Já si chci koupit 100 týrů, to se mi vyplatí dokoupit teďka V-Bucksy a koupit tenhle, ne? To se mi vyplatí víc, nebo? Jakože si koupím V-Bucksy, koupím tohle a pak dokoupím týry. Jo. Mě vždycky. OK, let's go. Tak, a teď teda, já chci 25 těch, chci 25 levelů. OK, to dostanu pokud, až, next. OK, 26 a teď si ještě, dostaneš levels, kolik mám V-Bucks? 12 500. Tam musím naklikat jak žebrák. Bank. Let's go. Nice! A mám 100 týru. Ok, to mě nezajímá už. Dobrý. Mám nejlepší skin na planetě. Nebyly to veslý peníze, OK? Nebyly. Tak. Nevím, no, jakoby nejlepší skiny jsou možná tohle. To má, on má strašně moc těch edit stylů. Možná tohle by se dal jakž takže hrát. Hrát, jestli tomu dá sundat plášť. Tohle je god skin. Sorry, tohle je legit nejlepší skin. A ta holka, no. Jinak tohle, ten zbytek je trash. Ten zbytek je trash. Tady to jakože nic moc, no. Jinak to je nic moc. Možná tohle? No, nevím, spíš ne. Tohle je god skin, sorry. Kvůli tomuhle skinu jsem to musel udělat.